Na Tachovském zámku byla od 2. dubnové neděli oficiálně zahájena nová turistická sezóna. Pro zdejší památku je ta letošní už 3. v pořadí. Při této příležitosti byly připraveny oblíbené kostýmované prohlídky a další doprovodný program. Nutno podotknout, že zahájení sezóny je pro náš zámek spíš symbolickou záležitostí. Objekt, který byl turistům a návštěvníkům zpřístupněn v prosinci roku 2014, je totiž otevřený celoročně. Jako na ostatních hradech a zámcích a na dalších památkových objektech, ta klasická nebo největší turistická sezóna je vždycky od dubna do toho října a to se dá předpokládat, že samozřejmě tady i Tachovským zámkem projde nejvíce lidí. Hlavním lákadlem nedělního dění byly už zmíněné kostýmované prohlídky. V zámeckých komnatách se tak návštěvníci mohli setkat s představiteli knížecí rodiny Vindiškréců, která tentokrát do Tachova přijela skutečně v hojném počtu. Jsou tady ty nejvýznamnější členové knížecí rodiny, samozřejmě poměrně hodně nerudný, dnes obzvláště naštvaný generál Vindiškréc, no a je zastoupená je to dámské osazenstvo, je tady tedy hlavní maminka Vindiškrécová a řada jejich dcer a jsou tady i nejmladší členové generace. K vidění ale byla také celá řada zbrusu nových exponátů, které sem památkáři instalovali v uplynulých dnech. Došlo k dovybavení toho současného zámeckého okruhu a jsou to třeba tedy nové exponáty v zámecké jídelně i například v obřadní místnosti. Zahájení sezóny však nebylo jedinou akcí, která se na zámku v těchto dnech konala. Už v pátek 7. dubna se tady uskutečnila vernisáž zbrusu nové výstavy, kterou tvoří obrazy akademické malířky Dany Hlobilové. S nápadem udělat expozici právě v našem městě přišel její synovec Jiří Hlobil. No, jednak mám nesmírně rád Tachovsko, Tachov a celý tady ten kraj. A když jsme se tady setkali s panem Voltrem a paní Mautnerovou, tak vznikl nápad, že by výstava Dany Hlobilové, která bude příští rok slavit významné jubileum, že by jsme tady mohli udělat výstavu. Expozice nese název Moře, hory, zahrady, což není samozřejmě náhodné. Autorka je totiž velká cestovatelka. Dělá expedice do Itálie, do Francie, do Alp a tyto obrazy vlastně dokumentují ty její krásné cesty. Já vlastně, co vydělám, to utratím za cestování a čili vycházím z toho, z těch zážitků, co vidím, a různě to pak i zkombinuju. V případě obrazů nejrůznějších zahrad, kterých už Dana Hlobilová namalovala desítky, čerpá pro změnu z vlastní fantazie. Tak v podstatě, kdybych měla možnost, tak se a měla nějaký zahrady, které bych mohla navrhnout ve skutečnosti, tak bych byla zahradním architektem. A protože nemám jaksi, nikdo si mě, neměla jsem tu možnost, nikdo mě nepozval, jo, tak to dělám tímhle způsobem. Pro výtvarnici je prý při její tvorbě všeobecně nejdůležitější, aby měla ze své práce radost a tu zároveň přenášela na ostatní. Většinou říkají na těch vernisážích, že dostali dobrou náladu. No proto to se dělá. Já, abych měla dobrou náladu a ty lidi taky. Obrazy Dany Hlobilové si můžete na Tachovském zámku prohlédnout do 21. května. Do stejného data je přístupná také výstava panenek v háčkovaných modelech z pohádek a filmů.